Únor je z pohledu trávníku jeden z nejrizikovějších měsíců. Dochází k velkým výkyvům mezi teplotami nad nulou, třeba přes den, když svítí sluníčko, a nočními teplotami hluboko pod nulou. Do toho ještě kombinace se sněhem, to jsou ideální podmínky pro tvorbu plísní, obzvláště plísně sněžné. Ten, kdo nehnojil déle jak 8 týdnů, měl by aplikovat podzimní hnojivo. Ten, kdo používá hnojivo Pure Autumn, může dát vyšší dávku až 6 kg na 100 m čtverečních do míst, kde se tvoří pravidelně mech. Je to prevence proti tvorbě mechu. Celá ta aplikace toho podzimního hnojiva by však neměla proběhnout později než do konce února. K rovnoměrné aplikaci můžete použít buď rozmetací vozík, anebo ruční rozmetadlo. A pozor, pokud je trávník zmrzlý nebo je na něm jinovatka, tak na něj raději nevstupujte, může dojít k poškození.